Vážený otče kardinále, vážení duchovní dnešního společenství, vážení reprezentanti nejvyšších úřadů této země, vážení představitelé politického a společenského vedení Karlovarského regionu, drahé sestry a bratři ze všech koutů české a slovenské země, vážení přátelé, mládeži, skauti z Moravy i z Čech, studenti a vážená sestro předsedkyně Karlovarské pobočky konfederace. Zdravím vás ve spolek v tento májový den jménem Konfederace politických vězňů České republiky. Dovolte mi, abych připomněla závěr mého vystoupení na tomto místě v minulém roce. Pozvala jsem vás na Jáchymovské peklo a vy jste pozvání přijali, mnozí z vás. Děkuji vám. Všechna naše setkávání zde v průběhu uplynulých 26 let jsou stálým motivem připomínající minulost. Symbol, u kterého se tato slavnost koná, vždy po slavné mši v kostele svatého Jáchyma, u brány ke svobodě, lemovaný kameny se jmény likvidačních lágrů, to je místo naděje proti nepotrestanému zlu. A v podzemí Krušných hor jsou zbytky techniky, která kdysi sloužila na dobývání, ne, na rabování bohatství této země, které mohlo přinést prospěch dalším a dalším generacím. A na tomto skázonosném rabování se nedobrovolně podíleli mladí i staří, řeholníci i duchovní, sedláci i bezemci, studenti, vojáci, prostě zdravá mužská elita národa v řádu mnoha tisíc. Jak bylo snadné pomocí upravených zákonů likvidovat odpůrce režimu. Nelidské pracovní podmínky poznamenaly všechny. Ještě žijí pamětníci té hrůzné doby. Někteří jsou tu i mezi námi. Pokud přežili, s podlomeným zdravím se velmi složitě na svobodě začleňovali do pracovních procesů, protože měli trvalé nálepku pracujícího nižší kategorie, stejně jako členové jejich rodin a jejich přátelé. Právě zde, na Jáchymovském pekle, k nám minulost promlouvá naléhavě. V klinu Krušných hor, malebných i krušných, ale i životadárných, které v lázeňské léčbě přinášejí prospěch a užitek, v podzemí je stále ono nepotrestané zlo, jehož důsledky lze označit dvěma slovy. Uran a političtí vězni. Kladu si otázku, je vůbec šance postavit na pranýř alespoň někoho z těch, kteří se na tomto skázonosném díle podíleli? Nad krajinou slz a radiace je název výstavy, která byla otevřena 29. dubna letošního roku Muzeu policie České republiky. Slavnostní vernisáž se konala den předem pod patronátem ministra vnitra Milana Chovance. Citace z výstavy. Výstava mapuje nedobrovolnou těžbu v uranových dolech na území tehdejšího Československa. Během let nesvobody bylo v uranových dolech nasezeno velké množství vězňů. Konec citace. Přejdou leta, už nebudou pamětníci té doby, ale pramen ze svornosti bude, jak doufám, stále pomáhat uzdravovat.
lázeňští hosté, školáci, studenti i všichni ti, kteří putují krajinami za poznáváním a doputují až do Jáchymova, zůstanou překvapeně stát před touto podivnou kamennou památkou, bránou ke svobodě. Mnozí budou pátrat, cože to stojí před kostelem. A pátrání popravdě si bude razit cestu k poznávání o době minulé, která, dej Bože, zůstane navždy dobou minulou. Městu Jáchymovu přeji, aby se postupně upravovalo. Pramen z dolu svornosti nikdy nevyschnul. A symboly před kostelem svatého Jáchyma zůstaly trvale na památku těch, kteří bránou ke svobodě nikdy neprošli. To byli političtí vězni komunistického režimu. Zůstanou ale v srdcích a v paměti této země. Děkuji.